Jsme na FotoExpo, potkali jsme se tu s Alešem Mejdrechem z Cajze, aby nám ukázal hlavní novinku. Hlavní novinkou na letošním FotoExpo přírůstek do rodiny objektivů Zeiss Milvus. Je to nový Milvus 1.4, světelnost 25 ohnisko. Je to přírůstek do rodiny manuálních objektivů s pevným ohniskem. To znamená žádný kompromis, co se týká ostření, kam si zaostříte, tam to prostě máte. Zatěsnění proti vodě, prachu, do extrémních podmínek s tím, že celá škála objektivů v řadě Milvus je od 15 do 135 a dokáže pokrýt v podstatě jakoukoliv fotografovou potřebu. S tím, že nový Milvus 1.4 je úplně nová konstrukce, 15 členů ve 13 skupinách a rozšiřuje část té řady Milvus o další světelný objektiv, kdy v 1.4 už tam jsou 35, 50 a 85. Jak je to s manuálním ostředím? Protože já vím, že na svém těle a na objektivu jiný značky, když chci manuálně ostřit, tak je to v podstatě dneska nemožný, protože dneska těla už nemají vlastně matnici, kde bych mohl pěkně se zaostřit, bylo to vidět. Jak to řeší Zeiss? Zeiss to řeší v podstatě speciálním ostřícím mechanismem, který je jak v řadě Milvus, tak ještě o něco lepší v řadě Otus. A dlouhý chod ostřícího kroužku umožní tomu fotografovi opravdu si zaostřit přesně tam, kam on potřebuje. Ale manuální ostření je prostě dovednost. To znamená, že je třeba na ně pracovat, zdokonalovat. Nebát se toho, chtít se naučit manuálně ostřit a hlavně to neustále procvičovat. Pokud to ten fotograf nebude cvičit, nebude mít doma ten manuální objektiv, tak to časem stejně zapomene a bude se muset to učit znovu. Ale samozřejmě existují i kurzy manuálního ostření, které i Zeiss vlastně jakoby produkuje a tam se dozvědí lidi tipy, triky na to, jak manuálně snadněji ostřit. Čím je teda 25 specifická? Je to takový nezvyklý ohnisko, většinou se dělají 24, 20, proč zrovna 25? Ono to má souvislost i s videem, protože teď, jak jsem říkal, už tam máme v 1.4, 25, 35, 50 a 85 a v tu chvíli máte poměrně hezký set pro video, super speedu takzvaně, a můžete nabídnout to těm filmařům daleko lepší záběr při natáčení videí s tím, že máte možnost si to rozšířit i o další ohniska z celé řady Milvus, protože jsou barevně všechny stejně korigované. To znamená, když si koupíte teďka 4 objektivy Milvus a za půl roku si koupíte další 4, abyste to rozšířil, tak budete vědět, že ten výstup barevný bude pořád vlastně stejný. A jak jsem říkal, jsou zatěsněné proti vodě a prachu, takže i pro ty filmaře pro těch nehostinných podmínek jsou jakoby dobrý. A to 25 je v videobiznesu žádaný sklen. Kdy můžeme nový Milvus vidět na stáncích prodejců? Oficiálně by to mělo být od 2. listopadu. Já doufám, že se to stane i u nás, protože některé objednávky už máme evidovány, takže doufám, že od 2. listopadu budou k dodání na našem trhu. Jak to je s cenou a dostupností? To znamená, bude pro Nikon, pro Canon? Máme oba mounty, Canon i Nikon, a cena je 65 800 přibližně z daň. Co když bych chtěl třeba tady ten krásný Milvus nasadit na tělo Sony? Máte tu možnost, pokud použijete nějaký adaptér, a lze to použít i na Sony těla. Tak se na něj budeme těšit a uvidíme se příště. Děkuju. Díky.